Ahoj všichni. Pokud si v 19. století sapéři ještě vystačili s jednoduchou sadou nástrojů, lopatami, pilami, sekerami a dalšími prostředky, dnes, aby se otevřela cesta pro tanky, obrněné transportéry, bojová vozidla pěchoty, jsou třeba těžká ženijní vozidla, která jsou schopná rychle provést bezpečný průchod v minovém poli, zasypat protitankový příkop, zřídit přechod anebo zbourat drátěné ploty a odstranit zátarasy na silnicích. Dnešní vojenská ženijní vozidla jsou navržena tak, aby plnila mnoho různých funkcí, jako jsou jeřáby a buldozery, grejdry a vylamovací stroje. V tomto videu se seznámíme s útočným průlomovým strojem M1150, známým jako Shredder, skartovač, drtič. Tank byl vyvinut během první světové války s cílem prorazit nepřátelské linie a umožnit pěchotě postup vpřed. A dnes jsou tanky stále špičkou v rychlých ofenzívách. Na jejich bratry stroje určené pro odstraňování min a jiných výbušnin, jako je M1150 Breacher Vehicle, se však nezaslouženě zapomnělo. V 90. letech měla americká armáda pocit, že si nemůže dovolit pokračovat ve vývoji sofistikovaných těžkých vozidel pro tento účel. Program Grizzly byl zrušen v roce 2001 a vyvinutý nový prototyp se nikdy nedostal do výroby. Přesto se námořní pěchota nevzdala a pokračovala ve financování vlastního vývoje a testování. Potřebu vytvořit takové ženijní vozidlo vzniklo na základě analýzy zkušeností z bojových operací v Afghánistánu a Iráku. V těchto zemích američtí vojáci, stejně jako vojáci ISAF, často čelili hrozbě, že budou vyhozeni do povětří minami nebo po domácku vyrobenými pozemními minami, které militanti nastražili na okraje silnic. Stojí za zmínku, že armáda přistoupila k otázce vzdáleného odminování už v 60. letech 20. století. Dříve praktikovaný způsob odminování pomocí dělostřeleckého ostřelování minových polí nebyl dostatečně účinný. Vyžadoval zapojení velkého počtu dělostřeleckých jednotek a obrovské výdaje na munici. Vozidlo M1150 Assault Breacher Vehicle či ABV bylo navrženo pro řešení operačních úkolů americké námořní pěchoty a je určeno k čištění průchodu minovými poli, vytváření bezpečných cest pro pohyb dalších vozidel. Umožňuje útočným jednotkám rychle překonat překážky dříve, než nepřátelské síly vybudují obranu. Hlavní americký tank M1 Abrams se stal základnou pro útočné odminovací vozidlo. Staré tanky, které přišly do opravárenské základny Anniston, dostaly druhý život. Ukázalo se, že je výnosnější dělat sapéry z těchto starců než na jakékoliv jiné platformě. První prototypy ABV byly vytvořeny v roce 2002 a v roce 2008 začala vozidla vstupovat do provozu. Shredder je jediná platforma, která umožňuje cílené a okamžité pronikání útočných sil společného operativně taktického uskupení. Je zabezpečována a používána vojenskými inženýry. Toto útočné vozidlo poskytuje ochranu posádce, přičemž má dostatečnou rychlost a pohyblivost, aby drželo krok s manévrovacími silami. Aby sloužilo jako ženijní útočné vozidlo, byla věž hlavního tanku Abrams demontována a nahrazena celosvařovanou ocelovou konstrukcí, na kterou byl nainstalován nejnovější balíček neprůstřelného pancíře. To umožňuje vyšší úroveň ochrany proti protitankovým zbraním, vybaveným vysoce výbušnou tříštivou hlavicí. Pro zajištění ochrany je vozidlo vyzbrojeno kulometem ráže 12,7 mm MB2HB. Je namontován na velitelské věži. Pro krytí čelního oblouku je na obou stranách nástavby instalován blok standardních elektrických granátometů. Integrovaný systém vidění je inovativní technologie tepelného zaměřování, která umožňuje uživatelům chránit se uvnitř obrněného vozidla a zároveň poskytovat vizuální přehled o situaci venku. M1150 je založen na stejném podvozku jako hlavní bitevní tank M1A1 Abrams, který v současnosti používá americká námořní pěchota.
Stroj je vybaven motorem s plynovou turbínou Honeywell o výkonu 1500 koní a 6-stupňovou automatickou převodovkou se 4 rychlostními stupni vpřed a 2 vzad. To poskytuje maximální rychlost až 72 km za hodinu na zpevněných cestách a 48 km za hodinu na nerovném terénu. Dojezd je 500 km. Motor je více palivový a může běžet na petrolej, naftu, benzín nebo letecký benzín. Odpružení ABV se skládá ze 7 silničních kol a 2 otočných kladek na každé straně podvozku. Hnací řetězové kolo je namontováno vzadu a hnané řetězové vpředu. Hmotnost stroje je 50 tun, výška 2,4 metru, délka 7,9 metru a šířka 3,6. Mezi hlavní komponenty M1150 patří minový blok plné šířky, 2 lineární demoliční nálože, systém značení jízdních pruhů, integrovaný systém vidění, systém dálkového ovládání a integrace bojového modulu na modernizovaném podvozku M1A1. Vozidlo ovládá posádka 2 osob, včetně velitele a řidiče, s možností dálkového ovládání, které lze provádět bez účasti posádky. Poprvé byla robotická verze M1150 testována v květnu 2019. Poté během cvičení jednotka americké námořní pěchoty provedla experiment, zda budou 2 bezpilotní M1150 schopny překonat překážky na zemi, pokud budou tato vozidla řízena z velitelského tanku. Pentagon proto vydal žádost o další vývoj dálkově ovládaného sapéra. Předpokládá se, že testování prototypů takového robotického vozidla potrvá 12 měsíců a dodání prvních prototypů sériového vzorku bezpilotního sapéra by mělo proběhnout ve druhém čtvrtletí roku 2024. Vzhledem k tomu, že vozidlo převáží několik tun výbušnin C4, takové rozhodnutí se zdá rozumné i člověku daleko od vojenské techniky. Že nyní vozidla jsou vybavena různými vyměnitelnými specializovanými zařízeními, které dodává britská společnost Pearson Engineering. Adaptéry s vysokým zdvihem umožňují rychlou instalaci a odstranění kompletní sady externích zařízení a subsystémů technického vozidla. M1150 jsou vybaveny stejným komunikačním systémem a schopností hlubokého brodění jako hlavní bitevní tank Abrams. Stroj umožňuje vyklízet pruhy o dostatečné šířce a hloubce pro postup výsadku. Pro odminování v přední části vozidla lze v co nejkratším čase nainstalovat celootočné minové pluhy, které lze navíc rychle měnit za bojové buldozerové radlice o šířce 4,5 metru, které kromě odklízení překážek na bojišti umí použít také k přípravě palebných postavení. Celková délka bojového vozidla dosahuje 12 metrů a hmotnost roste téměř na 72 tun. Shredder účinně odstraňuje blokády v ulicích města, vytváří průchody v zábranách, pomáhá rychle překonávat protitankové příkopy i je zasypávat. To je obzvlášť důležité, protože zpoždění tanků u protitankového příkopu v moderní realitě přímo úměrně zvyšuje pravděpodobnost jejich zničení v důsledku použití přesně naváděných střel a projektilů proti nim nebo výskytu útočných vrtulníků nad bojištěm. Blok nainstalovaný před strojem umožňuje také rychle stavět hliněné stavby, abyste se ukryli a prolomili nepřátelské překážky. Je třeba poznamenat, že inženýrské tanky M1150 obvykle operují ve dvojicích. První s minovou vlečnou sítí a druhý s buldozerovou čepelí. V zadní části věže je instalován systém lineárních výbušných náloží, které zahrnuje 2 odpalovací zařízení s vylepšeným palebným systémem. Dodatečně byly na tank nainstalovány prvky vzdáleného odminovacího systému. Celková kapacita munice je 3175 kg. Princip fungování systému je jednoduchý. Raketa odpálená na palubě vozidla za sebou odvíjí řadu vzájemně propojených výbušných komponent C4 o hmotnosti 2,2 kg. Po položení takového pruhu dosáhne celková hmotnost 800 kg. V minovém poli je proveden výbuch pro bezpečné dálkové odminování.
Rakety jsou odpalovány na vzdálenost větší než 100 metrů, čímž vzniká uvolněný prostor 100x8 metrů pro pohyb vozidel a pěchoty. V prosinci 2009 byla tato průlomová vozidla poprvé použita v boji během operace Hněv kobry v jižním Afghánistánu, kdy námořní pěchota vnikla do pevnosti Talibanu navzad na cestě do dalších pevností, které se nachází 610 km jihozápadně od Kábulu, který měl být napaden v únoru 2010. 11. února 2010 v poušti v Sistánu zahájila dvě útočná vozidla palbu s lineárními náložemi, aby otestovala obranné síly Talibanu v předvečer operace, kdy cesta k ústupu nepřítele byla zablokována. 13. února v první den operace se šredrům ženijního praporu podařilo prorazit bezpečnostní koridory přes četná minová pole, která Taliban položil kolem Mariach. Podle zprávy zveřejněné v prosinci 2009 bylo v té době v Afghánistánu 5 útočných vozidel Schroeder. Americká námořní pěchota přitom plánovala zařadit do výzbroje 52 vozidel v roce 2012, z nichž 34 bylo již vyrobeno. Podle existujících údajů si americká armáda objednala 187 vozidel v roce 2013. Na korejský poloostrov bylo dodáno 6 plně vybavených Schroederů. Schroeder v případě potřeby vyčistí pěšákům koridor v silně zaminované korejské demilitarizované zóně, ve které jsou statisíce min. K dnešnímu dni bylo vyrobeno 239 útočných vozidel M1150. 21. dubna schválilo americké ministerstvo zahraničí prodej 29 vozidel do Austrálie. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dejte like, pokud vás video zaujalo, napište komentáře a brzy opět na viděnou.